Prosím, pěkně máš 3 minuty, zakomponuješ nám tyto krásné. Teď asi dělá taháček, já divákům připomenu, že to bude rock and roll, ten bílý nelepí. Rock and roll, báseň a moderní balet. A jaký je recept Péti na život a na to stát se mistrem, uvidíme právě teď. Kdysi dávno, když jsem se narodila, moje matka v nemocnici mě porodila. U toho hekla, u toho štěkla a plodová voda, ta ven, den předtím. Ten mi rada byla dána, abych si jednou vzala dána. Protože u něj, jak pravil můj tatíček milovaný velice, nepoznám, že chlastá převelice. Rada to do života výborná byla. S Dánem a dalším jsem pravidelně pila. Jenomže dánkám lze jenom těžko čelit. Vám pak nezbývá, než